Na jižních svazích se pracuje o 106, jak jen to dovolí zimní povětrnostní podmínky. Kácení a ořezy stromů mohou probíhat do konce března, aby se vše stihlo ještě v období vegetačního klidu. Od řádově dubna, května budeme dělat další terénní úpravy, které tam budou potřeba. A vysazování nových rostlin, nových stromků bude probíhat na podzim letošního roku. Tam, kde podle rozhodnutí odborníků stromy zůstanou, bude nutno je ošetřit a zabezpečit speciálními vazbami, aby neohrožovaly kolem jdoucí. To kácení a odstraňování dřevin se bude týkat především invazních druhů dřevin, které do tohoto území nepatří, a naopak náhradní nebo výsadby nových dřevin a nových keřů. Luk rozšíří druhovou skladbu tohoto společenství, aby ten zelený pás pod městem byl ještě cennější, ještě pestřejší do budoucna. My máme zabezpečenou první etapu, což je tady vlastně ta nejdisponovanější část, která je nad nákupním centrem Čepkov. Takže to je to nejdůležitější z toho celého biokoridoru, které chceme v letošním roce dodělat. První etapa náročného rekultivačního projektu vyjde zhruba na 6,5 milionu korun. Vedení města pro něj v maximální míře využívá dotačních zdrojů z Evropské unie.